Takže tak. Oh. Já si vás ještě potom vyfotím. A co? Na film. Tak. Takže schéma, podej mi, Veronko, podej mi sešit. Tak, tady má Karel schéma. A tady x dej na anodu, prosím tě, jo? To bude jediná změna. Ale. Tady je ten sešit, tak? Ano? Takže x na anodu. Tady přivádíme 220, kde to je tam, tady 24, x. Zem, no jistě, že to tak musí být. To znamená, tady bude zem. No, pak jede. Tady máme zem. A zem přijde na odpor. Zem, kde máš zem? Tady je zem, to je x. Co to je? Tak. Zem přijde na odpor a na ten odpor přijde ještě, tam přijde katoda taky. Tak, třeba tady tu diadu, no. Tak tam připíchneme katoda. Tak, katoda. No ne, tak to ne. Tak. No, drží to tam.